Svatý grál bojových sportů. I tak se přezdívá formátu turnajů s 8člennou pyramidou. Během nich musí v jeden jediný večer vítěz porazit hned 3 další bojovníky. Je to extrémní, či už fyzický, ale hlavně psychický výkon. Ještě před zlatým věkem MMA nejtvrdší bojovníci pravidelně měřili své síly v takových pyramidách. 3 zápasy, jeden večer, to je extrémná věc. Tento underground bude ještě zaujímavejší tím, že je to jeden večer. Dnes se k ní vrací i Oktagon. A to v turnaji Oktagon Underground Last Man Standing. Vůbec poprvé na domácí půdě se celá pyramida odehraje v malých MMA rukavicích. Teším sa na to, že vlastne uvidím zase niečo z tých starých časov a nejaký ten tvrdý box v MMA rukaviciach. Není to jeden zápas, sú to 3 zápasy v jeden večer. To je proste úplne o niečom inom. To je asi najvyšší level fightera, že to nedá hociaký fighter, si myslím. Šťastie praje pripraveným a verím, že budem pripravený na 100%. Vítěz si odnese snových 10 000 euro. Těším sa na to, bude to o tvrdosti, o štěstí, bude to bolet a bude to super. Nemám žádné obavy, prostě do toho jdu a dám do toho vše. Dojde i na velké superfighty. Jeden z nich bude zároveň jedním z hlavních vrcholů celého večera. Střet fenoménů a ikon světa Muay Thai. Vlado Moravčík a Igor Daniš. Tam sa postavíme a v strede si to našúpeme. Chcem odchádzať z toho zápasu so zvýhnutou rukou. Před domácími fanoušky v Brně se představí veleúspěšný Tomáš Hron. Zápasy postojí v malých rukavicích je masakr a myslím si, že to všichni zamilujou. A také 2 komety postojářské scény, kterým je předpovídána velká budoucnost. Určitě jsem vyšší než on, to bude určitě moje velká výhoda. Takéto veci ešte nezažil, čo sa tam bude diať, tak nech sa dobre pripraví. Oktagon Underground Last Man Standing. Živě už tuto sobotu na oktagon.tv. Vladimír Lengál začínal jako boxer a mezi 8 provazy absolvoval přes 140 zápasů. Byl také nominován na Evropské hry v Baku v roce 2015. Tak s boxem jsem začínal jako s prvním bojovým sportem. Je to pro mě celý můj život. Bylo to prostě útěk od takové reality, kterou jsem chtěl nějak vytěsnit. Odboxoval jsem plno zápasů, 140, 150, nevím přesně. Jsem si tím prošel řádku let a bylo to pro mě parádní období. Tady před tímto zápasem a Vasil Ducar, můj vlastně parťák tady ze Znojma, s Láďem Říhem trénoval a říkal mi, že prohraju. Tak jsem byl fakt jako naštvaný, takže jsem se hecel, smázl jsem ho v prvním kole, knockoutoval jsem ho. Knockoutoval jsem ho. Chci taky být boxer. Takže v tom boxu mu začalo fungovat, boxoval vlastně za nás extraligu, i si ho půjčovali do Prostějova, třeba na ligu do Brna jezdil. Nominoval jsem se na Evropské olympijské hry 2015 do Baku. To byla taková asi nejvyšší meta, ale měl jsem zranění, pořád mi praskal bubínek v uchu, neslyšel jsem a bylo to pro mě takový špatný období. Potom jsem šel na operaci s ramenem a zase jsem začal od znova. Ze samotného boxu následně přešel do kickboxu, kde dokázal konkurovat těm nejlepším. Další roky ho zavedli do fenoménu MMA, kde se fanouškům představil skrze Oktagon výzvu. Vracel jsem se tam po zranění, kde jsem neměl naspárováno. Dostal jsem tam od Romana Paluse ten kop smolnej, což pro mě bylo další stopka. Teď jsem to viděl po druhý, ani jsem to nechtěl vidět, ten zápas. Otevřené, blázen do toho.
Prostě jsem si to prohrál sám tady v hlavě. Už šel jsem tam jako vítěz a že mám mladýho kluka, který v postoji nemá skoro nic odbouchanýho. Bohužel doufám, že už se to nikdy nestane a že budu rád jenom rozdávat. V zápase s Paulusem inkasoval tvrdý high kick, který mu přelomil čelist na 2 kusy. Čekala ho operace a 6 měsíců bez tréninku. Podepsal jsem revers v nemocnici, jel jsem hnedka zpátky na výzvu. Strašně mě na tom záleželo. Moc jsem nad tím přemýšlel, že nechci ukázat tady té společnosti nebo ty mladé generaci, že prostě nějaká překážka a měl bych to zabalit. Teď se vrací k tomu, v čem je nejlepší. Boj v postoji. V osmičkové pyramidě, a tedy úplně tom nejtvrdším místě, kde se bojovník může ocitnout, se bude snažit prosadit svůj styl, na kterém pracuje v Brně se svým týmem. Přitvrdil na úderek, zesílil jakoby celkově, a jsme spíš zlepšili jakoby ty nohy a myslím si, že zlepšil všechno. Tak, jdeme na to, začínáme. A vidím, jak furt roste a jak mu roste agresivita, hlavně a ta touha po tom vítězství, je to fakt brutální. Že víc o kousek víc prostě než předtím. Takže to na něm hodně cením. Já to dělám pro sebe, pro své uspokojení a pro děti. Chci, aby byli nějaký vzor, aby měli prostě otce, který bojuje, nesere se s tím. To je moje motivace. Usadil jakože na prdel už spoustu lidí, jako třeba v zápase s Tadášem Růžičkou, který je fakt tvrdák a tam mu Láďa fakt hodně zatopil. Tady ta pyramida v malých rukavicích, já si to nedokážu představit. Já jsem šel vždycky ve velkých rukavicích a máš rozkopanou nohu, máš kát někde, jsi prostě rozbitý, něco ti praskne. Je to dost o štěstí. Tam si myslím, že Láďa bude dominovat. Že si myslím, že v každém dalším zápase, který vyhraje, tak do toho dalšího nastoupí ještě víc motivovaný. Když si představím, co soupeři budou zažívat, jak jsem natrénovaný, tak jim nepřeju líst se mnou do klece. Jdem si pro vítězství. Pokud vyhraju tuhle pyramidu, tak to pro mě bude největší sportovní meta dosažená a budu nejtvrdší bojovník undergroundu. Chlapec, který vyrůstal v nepříznivém prostředí a nechybělo mnoho, aby se přidal na špatnou stranu, nakonec našel svou vášeň a cestu. Chodím tu běhat, i když je sníh, nebo i když je zima, protože jsem zvíře. Bad Boy Sivák konečně v oktagonu. Mezi amatéry 90 výher a pouhých 5 proher. Mezi profíky už stihnul 15 vítězství a to bez jediné porážky. Já jsem začal s bojovými sporty už jako malej. Už když jsem se narodil, tak táta věděl, že budu boxer. Jsem ve 13-14 porážel staré chlapy, kteří měli 28-29 roku a dokázal jsem je porážet jenom hlavou prostě. Nedokážu si teď představit, kdybych prohrál, ani on se nedokáže představit. Brečel by. Brečel by. Jsem hladový po vítězství, nenesu prohry dobře a prostě tam jdu vyhrát do toho zápasu. Vůbec nepřemýšlím nad prohrou. Když už tam prostě jdu, tak tam jdu na 100% a udělám všechno pro to. Servus, bratan. Čau. Ahoj. Dobrý, co ty? No nějaký větší tlak nebo tak určitě je před tím oktagonem. No pár tam je hejterů. Myslím si, že se to změní, až uvidí prostě, kdo jsem, jak se chovám. Je jedno, jestli je někdo šampion nebo je obyčejný, ale prostě jde o to, jak se chová, že jo. Co jak to cítíš, Vašku? Urveš to tak? No, urveš je tam všechny? Asi jo. Asi? Kurva, určitě ne. To musíš. Chtěl bych jsem být známý ve světě, nejenom v Československu. Říkám, nechci být papírový šampion. Mě baví na tom, že jsem já tam sám v tom ringu. Je to prostě sám za sebe.
To mě na tom asi tak baví. V přípravě na obávanou pyramidu se rozhodl trénovat v Praze, kde mu pomáhá i jeden z potenciálních soupeřů, Michal Krčmář. Je to takové divné, no, třeba se střetneme ve finále. Ano, ve finále se vidíme zase. Já si myslím, že ta scéna je tak malá, že pokud ty kluci chtějí být někde nejlepší, tak se stejně musí potkat. Kopíme proti sobě v ringu, když to stane OK, prostě tak bude a dáme oba dva do toho 100% a jeden z nás vyhraje. That's it. Fight life. Myslím si, že to bude vím to, bude to prostě o pohybu. Tam nemůže nikdo stát, je blbost. Vašek je strašně rychlej, je prostě strašně komplexní, nikdy nevíš prostě jakoby, z které strany ti to přijde. Myslím si, že tady prostě na české scéně na ně nikdo nemá. V amatérských pyramidách jsem měl třeba v jeden den 4 zápasy, nejvíc, v jeden den. To se nedá srovnávat, prostě budeme mít malé rukavice, to je, jak kdybychom se šli pobít bez rukavic. To je strašně těžká ta pyramida. To jednou může to přijít jeden úder v těch malých rukavicích. Ale nemyslím si, že to bude tak lehké, protože všichni máme svoji úroveň a dokážu porazit ti těžší, zkušenější soupeře. A to je ta cesta, být prostě jednička na světě, ne v Česku. Do té pyramidy jdu předvést chytrost, agresi a hlad po vítězství. Ahoj, čau Bobby. Jak je? Čau. Dobrý. Ahoj. Ahoj. Tak to je moje babička. No to je jedna z mých největších faninek. Ještě s druhou babičkou teda. Vždycky fandí na zápasy, dívají se a nikdy nic nevynechají. Takže to je nejvíc. Přece to nemůžeme nechat samotný. Je to tak, no. Krátce po střední jsem tak jako stagnoval na místě, jenom jsem trénoval, ten život nebyl úplně tak různorodý, jak jsem chtěl. Tak jsem si koupil letenky, dělal jsem si víza a odletěl jsem na rok na Nový Zéland. Ze začátku jsem tam jenom trénoval, kdy jsem chodil do místního gymu City Kickboxing, kde dneska vlastně trénuje Izrael Adesiana. Pak naštěstí jsem tam vyhrál pyramidu v jeden den, což mi vydělalo nějaký peníze, tak tím jsem si vlastně vydělal na to cestování a pak jsem tam asi skoro měsíc jenom cestoval. Tak v Číně jsem žil zhruba 3 měsíce, kde jsem vlastně zápasil. Jezdili jsme tam hodně po těch zápasech, byly třeba 24-hodinové cesty vlakem. Stalo se mi tam, že jsme přijeli na zápasy a oni to zrušili, takže jsme se jeli zpátky, takže jako tam mám hrozně moc příběhů. Cestování mi dalo hodně zkušeností, co se týče takových těch životních zkušeností. To mě hrozně psychicky posílilo. Trošku jsem se procestoval. No a kdyby si mě poslech, tak už bys tady nebyl. Žádný rozhovor by s tebou nebyl, protože já jsem mu říkala, aby tam zůstal. No, babička mi říkala, abych zůstal v Novém Zélandu. No a babičku neposlech, no. tak je ženatý. Tak jsem ženatý a v Česku. Tady tak. No. A je to. Stačí? No, já nevím, tobě jestli se stačí. Neochutnat babičin koláč, to by byl hřích. A ti zavolím sebou. Jak je to tady v Česku, tak hodně, všude. I s tím, jak se jmenoval ten... Nebo Buakav? No, s Buakavem. No, tak O2 areně jsme byli. Účastník 5. výzvy Michal Krčmář má za sebou přes 100 zápasů v thajském boxu a jako jediný z českých borců měl tu čest bojovat s největší osobností a symbolem thai boxu, Buakavem Banchamekem. Když jsem poprvé šel na trénink thajského boxu, tak jsem si zadal do YouTube Muay Thai a první, co vyslo, byl Buakav. Říkám, tyjo, to je zápasník, to je tvrdý, jak to lítá, ty roundkicky, všechno. Trénoval jsem vlastně na to 2 měsíce, jezdil jsem po kempech, ať v Bělorusku nebo v Bulharsku. U Vlada Moravčíka jsem byl párkrát trénovat. Opravdu jsem měl takový sny o tom scénáře, jak vyhraju KO, jak prohraju. To se mi nikdy předtím nestalo. Já jsem takhle stál otočený zády a ona mi zaklepal. Říkám, tyjo, co chce, tyjo. Tak jsem se na něj usmál, on, běž jako pryč. A než mi to došlo, tak to chvilku trvalo. Ale v tu chvíli, kdy vlastně stojíte v ringu a najednou vidíte před sebou toho Buakava, tak to se úplně všechno změní a je to takový neskutečný zážitek. Vždycky s babičkou analyzujeme zápasy.
Vždycky dej mu káočko, v první kole máš pokoj. No, to jsou ty nejlepší rady. Tak zápas s Buakovem mi dal jednu důležitou věc a to je, že dokážu zápasit s první vlastně ligou nebo se špičkou thajského boxu. A kdyby bylo pár kol navíc, tak si myslím, že i dokážu v pohodě porazit. V kariéře ho nejvíc podporuje jeho otec, který ho i k samotnému Muay Thai poprvé přivedl. Asi od 15 let, co dělám thajský box, kdy jsme poprvé zašli do gymu, to ještě nebyl gym tady. Takže od té doby vlastně Michal trénuje každý den a já ho podporuju sebe víc. On přišel a už po půl roce jsme šli do prvního zápasu, kde se ukázalo, že má prostě charakter do toho boje. Šla mi tato nabídka a to mi dalo takový nový drive do toho tréninku. Chtěl si ukázat, že nepatřím do starého železa, že tady je pořád ten krčmář, který tady hrozí s těma svýma zbraněma. Je to určitě srovnatelná forma, jako když měl zápas třeba s Buakavem. Teď bude mít zápas vlastně v pyramidě, v oktagonu v postoji, na co čekáme a myslím si, že to vyhraje. Michalovi nejsilnější stránky v boji, myslím si, že je trpělivost a je maximálně houževnatý. Ten turnaj bude o 3 zápasech. Výhru pyramidě bych se ujistil o tom, že jsem jednička thajského boxu. Si vzájemně pomáháme. Přesně tak. Pomáháme si prostě, no. Tak to má být, tohle je prostě sport. Takže si pomáháme a pak se pobijeme třeba. Tak, přesně tak. Nedávno sa mi narodil synátor. V podstate je to už druhý mesiac, čo som otcom. Je to proste radosť mať syna prvorodeného. Snažím sa veľa pomáhať frajerke. Musím uznať, ale viac menej je to všetko na mne. Keďže má 2-krát do dňa tréningy, ale nejako mu to nevyčítam alebo niečo, podporujem ho v tom. Toto obdobie môžem povedať, že je jedno z tých najkrajších. Nie je to len kvôli malému, ale aj kvôli tomu titulu, čo som získal. Unfusion som boxoval viackrát, ale v týchto pravidlách prvýkrát. Tie titulové zápasy sú tlačené, lebo raz do roka musí byť odovzdaný titul. Takže mi to ponúkli ako nejakú náhradu zápasu a išiel som do toho a nejak sa to zadarilo. Je jedním z velkých favoritů pyramidy. S tvrdým formátem má bohaté zkušenosti a nedávno do své sbírky přidal další titul. Som raz takú pyramidu v podstate podstúpil. Jeden zápas, to je pekné, hej. Človek vám zatlieská, ako náhle vám zdvihnú ruku, viete, že idete znova sa v ten istý večer pobiť. 3-krát zápasiť je už teraz psychicky dosť náročné. Nič má výhodu v tom, že má veľa ťažkých zápasov za sebou, je skúsený. Podľa mňa je mierny favorit v tej pyramide, ale zase nepodceňujeme žiadneho zápasníka a určite dáme do toho všetko. Dosť ľudí si myslí, že som favoritom pyramidy. Práve preto, že už mám niečo tu za sebou, ale pyramidy sú zvratné. Aj no-name môže prejsť tou pyramidou a vyhrať to. Minč je komplexný boxer, ktorý nemá problém z hociakej techniky super knockoutovať a tým pádom to je jeho najsilnejšia zbraň. Krčmár, hej, je opačné garde. To má výhodu, lebo väčšinou sa stretáva do supermi s takým garde, ako mám ja. Na margo toho, raz som nad ním už vyhral. Ostatní chalani, Vlado Lengal je takisto tvrdý boxer. Na siváka mám už istú taktiku a dúfam, že bude doberať. Ale ja si verím na každého. Hozené rukavice a velké příležitosti se chopilo 8 odvážných šampionů. U fanoušků je největším favoritem mladý český talent Vašek Sivák. Uvidíme, jestli vyhraje zkušenost nebo mladá dravost. Nechybí ani velezkušení borci a šampioni jako Michal Krčmář, ostřílený boxer Vlado Lengal
či na slovenské straně pavouků Marko Novák a nebezpečný Minči Páleš. Viem, že po prvom zápase je šialenstvo nastúpiť do toho druhého zápasu. Největší obavy a mám asi z toho, že nějak se blbě zraním a nebudu moc zastoupit do druhého. To je prostě pro mě černá můra. Je to strašne náročný, teším sa na to, bude to o tvrdosti, o štěstí. Postupuješ, ideš ďalej, kámo, Mortal Kombat. Chápeš, že musíš to tam rozsekať a chceš byť teda úspešný. Osmičková pyramida je v postojových zápasech asi to nejtěžší, co můžete absolvovat. Rozlosování prvního kola se borci dozví až den před zápasem. Za jeden večer jsem ještě nikdy neměl tolik zápasů za sebou. Vstupuje adrenalín, tým viac to vnímaš. Bežný človek si to nedokáže predstaviť absolútne. Padnout k zemi, postavit se zase na nohy, zvítězit a vzhůru do další bitvy. Last Man Standing. V určitom veku som si povedal, že ty kokos, že to, čo chcem, tak to nedosiahnem. No, tak som sa zobral a odišiel som do Thajska. Během své kariéry se stal světovým šampionem prestižních organizací VMF a VMC a také mistrem Evropy. Elitní bijec má na svém kontě přes 80 zápasů. Cením si to z toho pohľadu, že to proste bolo také vysnívané a že sa mi to podarilo proste dosiahnuť do úplnej tej méty, že teda odchádzal som s tým opaskom. Ale to, hovorím si, tak vážim ako keby celý ten svoj fighterský život. Tým, že sa to ku mne takto pridružilo, len thajský box, ale tá ich kultúra, tak ja som potom prišiel sem a samozrejme som vyhľadával ako keby proste kus toho Thajska aj na Slovensku. Nachádzame sa v mojom húde, tu som vyrastal. Tu boli prvé fajty. Sme vlastne na podujatí Songkran, to je thajský nový rok, pre thajskú komunitu na Slovensku alebo v Bratislave, ktorú pomáham už 5. ročník nejakým spôsobom organizovať, alebo teda byť nápomocný. Tak. No, práve som prišiel o svoju dcérku v Dobrom, pretože si ju teraz budú kolovať asi všetci. A Thajci milujú deti. Úplne, že brutálnym spôsobom milujú deti a to ja môžem dojsť, nechať tu dieťa a bez obav sa starať o čo len chcem, že bude v totálnom poriadku moja dcerka. Darovalo sa jedlo mníchom, to sa vždy robí v rámci pre šťastie do ďalšieho nasledujúceho roku pre každého jedného. No a teraz sme sa všetci spokojne najedli, pretože prvé sa musí darovať jedlo mníchom a potom sa už môžu nájsť ostatní. O Igorovi vám poviem asi toľko, že ho poznám ako mimoriadne kultúrne založeného človeka. Myslím si, že to je bojovník s najväčším srdcom, akého poznám. Keď som mal hociaké otázky, tak som sa tam chodil pýtať, chodím tam na požehnania. Vlastne moja dcéra dostala meno daného mnícha, takže znamená to pre mňa určitú časť života môjho. Co se týče thajského boxu, největších úspěchů mezi slovenskými borci dosáhl Vladimír Moravčík, přezdívaný Drákula. Ja som prišiel prvýkrát do telocvične, keď som mal 21 rokov. Prvýkrát som si dal na seba rukavice alebo bandáže a tam som kopal do vreca. A hopsa, 11 titulov, chápeš, a teraz pohodička. Dokázal byť úspešný nielen na Slovensku v Čechách, ale aj v zahraničí. V podstate je držiteľom európskeho titulu VMC, interkontinentálneho titulu VMC, svetového titulu VMC a v thajskom boxe viac ako VMC neexistuje. To proste je ten najväčší úspech. Nevyberal si superov, išiel s hocikým, bol mu jedno, kto sa proti nemu postavil, proste išiel. Je neskutočne zdravý, je silný, má neskutočnú ránu, takže má čo ukázať ešte v ringu. Vidno na ňom, že ten šport má v srdci a že to sa snaží to budovať komplexne, nie len po tej svojej zápasníckej stránke, ale celkovo rozvíja ten šport. Gól! Vlasto Plavúcha dal gól! Antoch Drákov, presne tak, jeden v podstate mi nastúpil akorát do prvého ročníka a druhý to ešte malý štopel. Ukáž, aký si veľký. Prídeš unavený,
Oni to neriešia, oni sa v podstate smejú, oni sa chcú hrať a to ťa vtedy nabíja energiou. Rozbehol som v podstate pred 5 rokmi svoju vlastnú školu, ktorá sa volá Dracula Gym. Pred 3 rokmi sme rozbehli projekt Dracula Academy, ktorý je spojený so strednou športovou školou, takže dá sa študovať a popri aj trénovať. Angažujem sa v mestskej politike ako mestský poslanec, takže tam sa snažím dostať ten šport, hlavne tie bojové športy, aby ľudia nemali také tie predsudky voči tým športovcom. Som v tom začiatočník, druhý rok, 2 roky ešte ma čakajú. Snažím sa hlavne robiť pre tých obyvateľov Banskej Bystrice všetko preto, aby sme si tu vedeli dobre nažívať. Vzájemný souboj dvou postojářských veličin se měl uskutečnit už na turnaji Octagon 14. Dva kluci, kteří rozhodně na té slovenské scéně momentálně nemají srovnání. Igor Daniš, Vlado Moravčík. Je to medzi dvoma thaiboxermi ortodoxnými, tým pádom sa zviditeľní znovu thaibox a muay thai. Mám z toho radosť a decko, proste teším sa veľmi. Ale osud tomu chtěl jinak. Na místo MMA se fanouškům představí ve své vlastní disciplíně. Išiel som silovo veľmi hore, ale teda cítil som, že aj váhovo. Mal som 90 kg. Tak som začal sa s tým zase pohrávať, že aby mi sila ostala a aby teda tá váha išla trošku dole. Dali sme si v podstate nejaké ciele, ako to rozumne nastaviť tak, aby príliš neklesol na výkonnosti, neklesol na sile. Takže myslím si, že sme dobre nastavení. Teraz len treba v tom vydržať a kusnúť sa. Dohromady mají téměř 200 zápasů a 8 světových titulů. Dlouho soupeřili na dálku. Teď si to konečně rozdají tváří v tvář v kleci Octagonu. Je to dobrý športovec, aj fighter. V postoji sa nemusíme baviť, tam bude mať obrovskú devizu, je fyzicky silný a lepšie chápe podľa mňa boj celkovo, nelen ten thai box a to bude jeho výhoda podľa mňa. Tak jednoznačne podľa mňa vyhrá Igor. Pretože urobil veľkú zmenu, nielen čo sa týka svalov, ale aj čo sa týka hlavy, takže očakávam výhru. Máme obidvaja proste za tú éru, ktorú fungujeme proste natrenované, nejak sme sa vyformovali za tú dobu. Teraz obidvaja medzi sebou si to porovnáme, že jak to každý má. Čo sa teším, že spravíme je s Igorom určite dobrý zápas. My sme veľmi podobné typy ako bojovníkov a hlavne odprezentujeme ten thajský box. Ja viem, jak Vlado zápasí a všetko, takže si uvedomujem, že čo on bude robiť a cibrím a testujem na to svoje skills, aby som reagoval čo najlepšie na všetko, čo on urobí. Ideme si to tam strihnúť, ortodoxní thaiboxeri, obidvaja. Myslím si, že tam nebude veľa pohybu. Tam sa postavíme a v strede si to našúpeme, lakte, klinče, kolená. V tom zápase už sa nebudem v danom momente pozrieť na to, že je to Vlado a poznáme sa, je to super a ja chcem odchádzať z toho zápasu so zdvihnutou rukou, že som vyhral. Hociakým spôsobom. Pojďte dál. Tady mám mazlíky chřestýše, hlavně mexický. Tohle jsem si pořídil v prosinci. Carteus Pulisticus, z toho mám fakt radost. Láska k hadu vznikla úplně náhodně. Byl jsem 12letý kluk a byl jsem ve Zermexu. Viděl jsem tam nějaký krajty, užovky a bylo to pro mě strašná senzace. Tak jsem tenkrát se na půl, jsme si pořídili užovky a koupil jsem si další hady a krajty a postupně jsem tak tou literaturou se dočetl až k tomu, že existují jedovatí hadi. Postupně se tak rozrostlo to študovášení, že máme dneska 3 blízkosti se zvířatama. A dělám to vlastně celý život, tak když to baví, je to koníček. Hraju si s tím, tady si mazlím ty terária, dochodím do lesa sbírat různý dřeva na to a takový relax trošku. Tahle mě kousla do ruky, když jsem ji odzimovával asi 2 roky zpátky. Tak jsem si poležel jednu noc v nemocnici a dobrý. Rozboxoval jsem to a od toho spaskla. Starám se o to, učím se pořád a pořád se rozdělují věci, takže pořád se člověk jakoby vzdělává. Tak ten sport, každý den se učíte nové věci a to je super, jako, že nestojíte na místě, že furt se člověk rozvíjí a což si myslím, že potřeba, aby nezakrněla. Když bylo 16, tak jsem koukal se na pořad, kde jsem měl knockout.
A tam byly taky ty první zápasy těch kluků, co tenkrát začínali. Já jsem 130 kg, byl jsem tlustý a vůbec jsem nesportoval. A tohle jsem prostě jeden večer viděl a říkám, to je super, to bych chtěl dělat. Že jsem se styděl, tak jsem chodil běhat v noci, 2 tepláky, svetry a za půl roku jsem zhubil asi 20 kg. A rozhodl jsem se, že se přihlásím do thajského boxu, do oddílu Muay Thai Brno. Ve finále vlastně z těch 130, co jsem měl, jsem zhodil nějakých 81. A já jsem si dal do hlavy takový sen, že si dám ten jeden zápas. Je to tlustýho prasete, který jsem byl a ten Jouma prostě, kterému se všichni smáli, že si to dokážu sám pro sebe. On těch úspěchů má za sebou hodně. Několikanásobný světový šampion, porazil různý jména jako Alexej Ignašov, Majtimo, s Hezí Gergesem zápasil, porazil Stojku, Krikliu. O Tomášovi se říká, že je legenda asi hlavně z toho důvodu, že je na scéně už přes 20 let. A baví mě to sledovat, jako kdyby co jsme se seznámili, tak bych řekl, že furt dělá nějaký progres a furt se zlepšuje. Nový impuls přišel s projektem Octagon Underground. Malé rukavice a nový svět k objevování pro Tomáše Hrona. V přípravě na důležitou premiéru však utržil nepříjemné zranění. Když jsme spárovali, tak jsem ho podkop, tak nešťastně Tomáš tomu chtěl zabránit. Myslím, že měl natržený vazy v kolenu. Hnedka vlastně při tom takedownu se mu to koleno proplo a hned si to utrhlo. A pozor. Tady nějaký zranění? Špatně dopadnul Tomáš Hron. Tolik bolestí, co jsem si zažil jako s tou nohou v tom zápase, jsem nezažil za celých 20 let v tom ringu. Kdybych tam pak měl po zápase Segry a Ortézu chystanou, tak bych se do toho auta možná nedostal, kdyby neponesli věci. Ten underground byl takový impuls, že jsem se začal zkoušet, že jsem musel spárovat, trénovat a bylo to pro mě opravdu něco úplně novýho. Byl jsem děravý jak cejník, protože člověk je zvyklý chodit ve velkých rukavicích, nebo i ten krytu. Nebyl jsem s tím ještě zžitej, takže to opravdu bylo to z začátku fakt těžký. Myslím si, že už teďka v tuhle chvíli pro mě není nějaký závažný problém, naopak baví mě to, je to pro mě impuls, že dělám něco nového, učím se nové věci, musím se víc hejbat, je to super, no. Mám formu určitě lepší, než jsem třeba 10 let zpátky. Na to, že to bude 40 červenci, tak jsem zrychlil a pořád jako jsem schopný si učit nové věci. Pořád dobrý, ještě nějakou dobu chci vydržet, no. Ty malý boxerky nebudou žádný problém, na tréninku s ním spáruje skvěle, takže chci věřím tomu, že dají jednodušší knockout a myslím, že se určitě dočkáme. Věřím, že jsem nachystaný, že jsem připravený a udělal jsem pro to maximum. Já do toho ringu jdu vyhrát, já tam jdu ukázat to, co umím, jdu tam to soupeře porazit. Věřím, že dokážu, tam padne. Pro mě je to úplně největší relax. Je příjemný vypadnout prostě z tělocvičny, nadechat se čerstvýho vzduchu, být někde v lese. Lepší prostě dovolenou, než takhle prostě někde v lese, kde člověk nemusí mít žádný starosti a to neznám. Čeká mě zápas Octagon Underground. V MMA to je většinou tak, když třeba se blíží nějaký potenciální knockout, může třeba spadnout nebo může toho druhého hodit na zem, může se tomu zkrátka vyhnout. Tady ne, tady ty dva stojí proti sobě, furt se jenom bijou, ještě k tomu v malých rukavičkách, takže podle mě divácky úplně nejvíc atraktivní disciplína. Za mě je to úplně největší pecka asi. Tady je vidět ta zrádnost taktiky, jít jenom po těch takedownech. Zápas probíhal tak, jak jsme počítali. Věděl jsem, že to musím prostě rozbalit a začít to štípat rukama. Jsme kamarádi, zápas proběh tak, jak proběh, využil prostě tu věc, kterou umí líp než já. Richta teď nádherně zaměstnal Kozubovského. Já jsem nedokázal prostě pořádně zaměřit a ten můj postoj nestačil na to, abych ten zápas otočil, no. Leo si šáhnul taky hodně na dno a byl rád vlastně vůbec, že ten zápas skončil a být to o 20 vteřin delší, tak to asi dopadlo úplně jinak, no. Teď už to neotočí. No, cítim sa tu super, je tu rodinná atmosféra.
Stretol som ho prvýkrát, sme išli na akciu do Poľska. No a videl som tam, že proste jak ide, že išiel do bitky, dosť bez rozumu, ale že nemá kde až na takej úrovni trénovať. Takže som mu povedal, že potom môže chodiť ku mne trénovať a tu býval na hoteli. No a teraz sa na hoteloch bývať nedá, takže už asi rok býva u mňa doma. Toto je luxus. Oproti tomu, čo som ja býval v kadejakých domoch, tam nebola elektrika, nebola tam práčka, nebol tam záchod, nebola tam ani teplá voda. Bolo to ťažké. Chodil som do školy, zarábal si na jedlo, brácho zaobstarával, aby som mal kde bývať. Zaobstarával to, aby nás furt sociálka nenaháňala a ja, aby som jakž tak žil. Kvôli mne nedokončil štúdium a zobral si ma. Takže Palinko, ďakujem ti moc. Mám ťa ráda, ďakujem ti za všetko, čo si pre mňa urobil. Keby nebolo to, aké som mal detstvo, tak by som nebol taký, aký som. Dámy a pánové, čeká nás další zápas. Tohle bude jedním slovem ohňostroj. Ja som to plánoval ukončiť presne takto, jak to aj skončilo. Mesiac pred tým zápasom som si predstavoval každý deň v hlave, ako to bude. Ako mu to naskočené koleno dávam aj ten high kick a ako padá k zemi. A tak to chcem ukončiť. Každý zápas highlightov. Tak, Fabčo! Na zápas sa pripravujem už asi 3 týždne, ale Šebo bol stále v takej, nie v top príprave, ale nepodcenili sme nič. Ideme naplno, tak ako sa dá, v rámci možností. Kozubovský je veľmi tvrdý súper. Bude to veľká štípaná. Ja milujem válku, ja milujem prestrelky. Nemám rád také ty valáčky po zemi a kadečo, čo je v MMA. Fabšův styl si myslím, že bude přesně dělaný pro mě. Je menší, bude mi tam do toho skákat. A technika a to načasování prostě zvítězí nad hrubou silou. Matěj samozřejmě má velmi kvalitní box, dominantní ruce a velice dobře mu vycházejí kolena. To už se přesvědčilo spoustu zápasníků. Let the games begin. Priebeh zápasu si predstavujem každý deň v hlave, ako budem dominovať. Bude to veľká show a veľa ľudí uvidí ten oheň vo mne, ktorý chcem ukázať svetu. Od Fabša čekám tvrdý výměny v zápase a bylo mi řečeno, že se soupeři mají připravit, aby si jim přežili aspoň první kolo. Tak to si budu muset asi najít jiného soupeře, protože já ten zápas jdu vyhrát, jdu si to užít a tady ty keci Alá McGregor, ty na mě neplatí. Cutting through their skin, they're hunting down their prey. Let the games begin.